Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar. Vítejte u druhého playthrough The Binding of Isaac i Wrath of the Lamb. V minulém díle jsme zvládli krásně Kaina, v dnešním díle půjde Judas. To je tenhle ten s epesní čepičkou. Má Book of Belial, která zvyšuje damage, to je tam do spaceu. A je to knížka. Dáme pryč myš, aby nás nerušila. A tady jsem chtěl něco zabít, to nevyšlo. Tady budeme zabíjet. Jinak Judas, vidíte, že má velkou nevýhodu v tom jednom srdíčku. A zase je extrémně silný. Jdi do čudu. To už bych mohl být mrtvej, kdyby se dobře trefil. Nech ten bobek. Ach jo. Moucha lačnící po bobku je špatná. Špatná moucha. Co máme tady? Ne. Dost, nech mě. Tak, tímhle tím jsme se zvýšili damage. Vidíte, že teďkon už dáváme docela slušnou. Ty hajzle, rychlej. Nech mě trefil hned na uvítanou. Tohle je horší trošku. Já nemám rád tohohle panduláka. On se občas dokáže nějakým mě nezáhadným způsobem dostat až k vám. Tak teď nevím, jestli vybuchuje. Ne, dobrý. Máme speed up, ten je dobrý. Ale co má s očima? Jsem radší, už jsem na to přišel. Jsem račil. Krvavě jsem račit. to je taky moc hezký. Tak, co budeme mít tady asi ve zlatý? Že, no, Epic Fetus to asi nebude. A do téhle místnosti taky mám zákaz. Ale máme tady Rosary. Další item. 3 solový srdíčka a velká šance, že budeme mít Bibli. Aha, tady máme tuhle tu vtipnou bombu, takže jdi do judu. Obchod, máme 4 penízky. Ne. Tak, bosík, další level, zatím svištíme velkou rychlostí. Tak, jdeme tam, Curse of Darkness, to mi nevadí. Jsme fešáci. Máme nějakou sukni divnou. Tak. Vypadáme jako maminka. A z Book of Belial by to mohl být docela i slušný damage, když na tím tak přemýšlím, protože tohle je super zbraň. Pojď ty moucho. A vidíš, že to jde. No tak tohle je hnus, ale o dva. Co to máme? Tak. Dobře, jdeme na bose. Monstro, jo. Použijeme Book of Belial. A je to. HP up, děkuju. Konečně se cítím trošku líp. Tak, chtělo by to bombičku, aby jsme se dostali ke klíčku a k truhličce. Tady jsou nějaký tyhle ty pošušňávací zombí. Ty. Pích. Tá bombička, jdeme si bombičkou rozbít šutřík. A ten je strašně daleko. Ten je tady. Ví to, šutřík. 2, 3, 4, 3. Co tady? Ho. To je dobrý, máme 10 peněz. Stále si myslím, že do obchodu to úplně není. I když, no, můžeme se tam jít třeba pak podívat, ale já, ne. Necháme to tím takhle. Na ty moucho, ha, dozad. Mají mouchy zahaj. Mají tam ty lítací věci. Křídla se tomu říká. Tak, matchstick. Je to trinket, díky kterým máme větší šanci na drop bombiček. Tady máme mouchu zase otravnou. Jdem se tam podívat, snad tam nebude podruhý nic blbýho. Bude. Ty jsi... Bomba. Ty jsi úplně super. Nemám je rád, ale fakt vůbec. Já to zkusím tady. Tak je nahoře, děkuju. Můžu to zkusit? Ne. No, jo, jdem na to. Dobrý. Sice se tady dostanu do tajný, ale do obchodu už ne. Tohle tak, že by mi tady padl na konec ještě. Tak skoro. To je skoro klíč, taky se tím dají otevírat dveře, ale ne tak efektivně. Například ty zlatý třeba proti tomu furt cupru odolávají. Tak co máme tady? Hele, jí mašinka. Co umíš, mašinko? Rozdavačná mašinka. No nic, bouchneš, táhni.
klíč, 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 jdem se podívat, co tam je. Ukaž. Bomb friend. Vememe si ho. Co? Vememe si klíč. Bombičku už tam necháme. Bombičku už si necháme, máme dvě, to zatím stačí. Bau. Curse of the Labyrinth, tak tohle je špatně. Nebo jako není to špatně, ale to znamená zubem jedno, ale... Nemám je rád, protože jsou to dva levely v sobě. To by bylo super, kdyby se nám povedlo mít ta cleanse v deptech, to je tam, kde je maminka. Co tenhle ten červenej? Jsem chtěl říct tlusťoch, ale on to byl trošku tlučí teda, ale... Ne, ne, já ti to nechci brát, pochop to. To sbírej, ale dávím za to věci, šmejde. Odbouchnem to, nech to, bumfriende. Víme, že umíš tahat bombičky pryč. Hele, klíč. Jo, děkuju. Ještě jeden si vezmu, ale... Srdíčko, ty jsi taky drej, ale... Ty povím, jako... Bum. Prásno. Tak, co máme tady? Monstrous Tooth. Ten už tady byl, no vezmeme si ho, vrátíme ho, protože ho nechci, aby jsem ho tady měl podruhý, to už by bylo blbý jako. No místo tady tam je docela častý. Tak, nic jo, děkuju. Joj, tričkandy tyjo. Nejhorší je na tom ten oheň tady, pojď sem. Je tam, no jo, a už je zábava. A už je disco. Nech to bejt. To obětuju. Je tady ještě truhla. Který byla zase bombička, ale dostali jsme jeden penízek pro našeho bombfrienda. Bum. Pinky Eye si vezmem, lepší než matchstick. Pinky Eye máme šanci na pojznutý střely, vidíte, to je on. Teď máme celou dobu pojznutý meč. Meč. O, vlastně meč. Dalo by se tomu říkat i meč. A přitom je to nůž, jo, jenom to prostě, ale je to velký jako meč. Jo, to jsou tyhle ty slepouni. To neznamená, že mě slepou nemůže klofnout, jako jo, to se nebojte. Nic jo, dobře, co tady? No ne, jsou slepouni, to jsou normálně regulární šmejdi. Rychlí, čubíci malinký. Ty jo! No tak ty jsi mi tady chyběl, tebe jsme ještě nevěděli. Klíč! Tak, dobře, tak kam se vydáme teď, půjdeme nahoru. Tam určitě nic nebude. Tam bude hlavně konec, že jo. Jistě. A ještě takhle hnusně. Ne, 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 ne. Jo, jo, jo. Víš co k tomu mám víc jako... No, nemám to. To je... Škoda. Aha. No, zatím nemáme teda nic moc. Srdíčka. Ale máme... No tak my jsme... V podstatě, my jsme ve čtvrtém levelu. Takže ještě se furt něco může zlomit. Třeba bude zase Polyphemus, nebo ne. To se... No, už bych tady asi nevím... Bylo by to dobrý. Dobrý by to bylo. Tohle to je hodně dobrá barvička. Ta modrá. Podřezně vypadne soulový srdíčko. Tak, co dostanemeš odsud? 10 koruna. Tak to mi nastrkej věci, ale kamaráde. Chariot? Ale co je tahle bilulka? Bozo stíl, to je hodnej. To by mi nedal špatnou věc. Hermit. Do obchodu for free? Zadarmo. Vezmem, použijem. Mapa. Ty jsi červený. Mapa.
mapa bez kompasu, to je prostě špatně. Já mám radši, když už, tak kompas. Samotný item, jako mapu, když nemám kompas, tak neberu víceméně, protože mně to přijde prostě blbý. Co máme tady? Máme hrát chvíli. Třeba něco vypadne, nebo opět ne. Hola! Jedna a dva. Nech mi něco. Nech... Cancer. To je dobrý. Budeme střílet rychleji, jakoby do větší vzdálenosti, teda údajně. Já si myslím, že je to kravina. Takže stejně ho si vezmu Pinky Eye. Máme tam aspoň nějakou šanci, že se něco taky dostane. Tak, bombička, pojď. Ne. Jedna a dva. Zbírej to. Nic, jo. Dobře, poslední peníze kudávám. A pak ještě jeden. Ne. Takže ne. Vybuchovat to nebudem. To jako ne. Jo. Já ti říkám, neotáčej se filmově zadkem. Je to nebezpečný. Protože pak ti tam plásnu nožem. Horseman. A je to Cuba, ta stejně by nešla ani vyměnit, takže to nemá smysl. A jdeme na dalšího bose, což je Girdy. Použijem. A prásk. A prásk. Prásk. Boom. A je to. Tohle už se nějak podá. Hotovo, tears up. Dobře jo, krásný item, hurá. Třikrát sláva. To nic zajímavého to nebylo teda. Tak jo, v podstatě ještě jedna zlatá mě tady někde čeká. Nevím, kde je teda. Doufám, že ji brzo najdu. Dělej si, žerto. A nechoď za mnou, ale. To bys taky mohl být jako hodně šikovný a vzít mi bombičku až k nám. Nech to. Tak to je taky lakomej. Co to tady máme? Chariot? Proto to nevzal. No tak tohle je těžká místnost. Jenom kdyby mě klofnul, jej, já bych se nasmál. Prdící fazole. Prdící fazole je docela dobrá, nepodceňovat. Hodně dlouho, no pak jsou pojznutý. Já bych to doopravdy nedopodceňoval. 10 bombiček, já se to vezmu. Jo, to je navíc ještě klasická, jo, aha. Haha, vylez, nic stačí říct, ty taky, nic jo, dobrý, ale máme 10 bomb, budeme se podívat sem, tady nemůže být přece furt troll, no dobrý, Balls of Steel, ten si vezmeme jako první, mám si tuhle pilulku, prd, a Chariot, jdeme sem nahoru, jako, vážně? Není to už moc nápad? Jako nějaký divný? Tak, teďko se otázka. Co budeme jako mít? Nebo co jako jestli budeme mít furt nůž, nebo jestli ho přemlátí? Takže ho přemlátí Epic. Takže pokud máte nůž, tak Epic Fetus ho dokáže přemlátit. A jo, je to trvalý efekt. Nebo trvalý, jakože prostě nemění se to třeba z místnosti na místnost. Těch tajných tady může být opravdu strašně moc. Takže, ne, to tam je to hledat. Bum, prásk, nech mi, chci 15. Ksichte. Tak. Stejně ti dám odsud prachy, tak nevím, co řešíš. Děkuju, teď se nám bude... Dík. Čumé, momé, co pla... Ticho. Vy jste někdo mluvil. Vy jste mluvili, tak... A pojď, prdím na ně. Vem si tu 5 korunů, já se vemu tady to. Oh, Balls of Steel. Red Patch. O 10 korunů, čmajznul. Tak to bude věcí. Fork. Život. Bombička. A nic. Dobrý. Už takhle se to docela vyplatilo. Máme hodně srdíček.
přemýšlí, jestli Pinky a je za něco vyměnit. Tady nemám za co. Tady můžu tohle leda. To je jediný použitelný z této chytemu, protože Red Patch, když nás trefí, tak zvyšuje damage, ale neplatí to u Epic Fetuse, protože je to bomba. To, kdyby to byl Mr. Mega, tak by to bylo o něčem jiném. Tak. A je. No nic to nevadí. Jo, super. A labirint. To mě zvědavej. Protože bychom mohli... Ježiš, jako já se moc nevěřím. Tak nemohli. Možná mohli udělat Dark Boye. Pokud jo, tak bych byl nejšťastnější všechno na světě. Jakmile najdu boss room, tak na všechno prdím, na zlatý, na všecko prostě. To chci udělat. Maximálně mě to trefí. Takže jako doopravdy jo, rád bych to nějak zvládnul. Tady je to dobrý, tady se nahrabem bombičky, které už jsou teda úplně k prdu, ale... Nevím, jestli to bude tudy. To čumím. Jo. Co máme tady? Pilulka. Ne. Nechci. Půjdem tudy. Půjdem doleva. Teď jsem se skoro hezky jako trošku se to bum bum. Vem ty bomby. Hele no. Tyjo, tato je ale hodně nakrkla. Nechko, nejsem bobek. Hele, další. Chemical Peel, ještě jsme ho tady neměli. Jednou slzou máme zvýšený damage. Bohužel, vidíte to, jak je krásný. Teď tyjo, to je úplně záporák. To je Scarface nějaký. No, zase taková výhra to není. Ale máme další item, který jsme ještě neměli. Jojoj, kam ty jdeš? Třeba ke kamarádům, jo? Já vem si to. Nic. Hele, prachy. Vem si to, nekecej. Tyho, dělej, ale trošku si pomalý klíč, vidíš to, hodně. A je to vřití. Tady to nešlo. To je prostě blbá místnost pro Fetuse. No nic, co se dá dělat. Musíme to udělat jindy. Nech mě bejt, ksichte. Tak, tady mám nějakou pilulku, kterou už teda můžu asi v klidu použít. No, a jsme někde úplně v hřiti. Skoč ty tričko, ale na mě. Někam, aspoň směr. Tak. Ale, klíč na prd. No, tak tohle je moc krásný. Já budu zabíjet po jedný, jako jo. A pojďme se podívat dolů, ale to je jedno kam půjdu, že jo, stejně to nedám. Tak. Teďka se je normálně škoda, ty jo. Neudělat katedrál. To je blbý. Hej, srdíčko, dobrý. Hele, kamaráda. Čumím, že jsem ho nezabil teda. Nechtěl jsem říct. Ale bombička, super, ty přesně potřebuju. Hele, kompas, miluju ho. A jdu samozřejmě špatně. Ale tak, nemůžete čekat nic jiného. Klíč. Dobře, takže tím pádem jdeme doprava. Doufám, že tady, týhle, oj. Týhle cursed místnosti. Nebo je zase drál bomba. To je Temperance. Proč ne? Jdem tam? Ne, mouchy tam byly. Ank? Zneužít. Ank zneužít. Dobrej, do obchodu zdarma. Aha, to si mohli nechat zdarma. Pojď v klidu, ale. Tak, tady je spousty peněz, který on si může vzít. Stejně už teď nebudeme potřebovat peníze na nic. Safety cap. To je dobrá, to je lepší než Alex Fork. Větší šance na pilulky. Ale tady nic by si došel skapulí řezky, jo, hura. Když máme půl srdce, dá nám to. Jedno celé soulové, to je to modrý. Tak asi vrchem, co to bude, to tady doprava asi nebude ho... Ne.
Může, samozřejmě může, neříkám, že ne, ale... Půjdem tam tudy, protože je to dál. Co to je tohle? Prd. No to tady můžu plácnout. Klidně odbouknout, prdím na ně. 10 korunka, vem si tu 10 korunu. Vem spousty věcí. Tak, jedna věc. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Čtvrtá věc. World. To je docela dobrá, naposledy, do posledního levelu to není vůbec špatný. Pilulka nějaká, tak tady to už je mi na prd, ale tady by se mohl trefit. Co umíš? Range up, jo, a ještě jsem si odemknul. Ne, já nevím kam jít. Jsem nahoru přece. To je jasný. A počkej, kam ty drandíš? Ono to nakonec bude tudy, jo? No fakt asi jo! Počkat, co je tohle? To zase ten range up, že jo? No, tak použijem to jako... Jinak, zase, to je to samý jako pina. Nos nebo pusa? To bude pusa. Teď jsem začal naštěstí na dobrý straně. Tak, no, máme tady bossa. Ale, táhni. Klíč jenom, jo. Tak jo, klíč za klíč. Děkuju. Tak, máme tady bossíka, máme tady monstráka. Který se bude strašně blbě dělat. Dobrý, HP up, to je dobrý, a co máme tady? Jo, že si to před... No, tuhle tu to mě sám nemuseli teda dávat, jako... Ani mě netrefila, to mě překvapilo asi nejvíc. Squeeze, máme tady další soulovky, plus tears up, který samozřejmě moc nevyužijem. Jdeme do bomby. Aha. Ona je to asi dlouhá cesta. Jo, dobrý, tak jo. Tak co tady všechno máme? Monstro v pozadí nějaké, čubáloky. Gurdy tam je. To je tam to Mask of Infamy. Ne, tamhle je smrt, tamhle je... Kdo je tamhle to? Ne, nevím, to je Skolex asi. Ne, to je Horseman, další, Gemini, Peep. To je asi Duke of Lies, tady je očkodový, teda pěkně. O, tak teď vidíme všechny. Dobrý, nebudu na nic klikat, to se mi vždycky vymstilo. Tak. Kudy, půjdeme asi spodem. Ale červený srdce, hurá. Jožiš. Tak tohle dopadlo ještě dobře. Emperor! Použijeme kartičku The World. A vezmeme se Emperor, která nás portne rovnou potom k Izákovi. A jdeme dobře. Všimli jste si. Peníze, vem ho, dělej, jsi pomalej, tyjo. Tady nevím, co mám dělat, jako když se objevím zrovna tady v té části. Musím uhnout, no. Tak ho tady, o, Teratoma. To je hnusný, protože to jsou pavouci. Hej, to a mě plácnul, hajzlík, jeden ošklivá. A je to. Wow. Super. Pentagram, větší damage. Proč ne? Nevím, jestli jsme ho měli.
ale teď jsme hodně ďábelský, my jsme zloduši. Možná i zlopuši. Budeme doprava. To bylo úplně jasný. Proč by to tam taky bylo, že jo, takhle jednoduchý. Tak počkáme. My stejně už klíče nepotřebujeme, jako tady bych v podstatě nemusel bejt. Našek mu neumíš, viď? Je, ty si lama, musíš se ještě hodně učit. Oh. Co skrýváš? Ksichty hnusný. Ale máme tady Balls of Steel. To jsou dvě soulový srdíčka. No počkat, já když vidím tamhle toho minibosse. Si ho půjdu zkusit. Tyjo, vidíte to? Jo, jo, tak to čumím, tyjo, nudle se mě nedotkla. Půjdeme zkusit toho minibosse. Protože... Co to umíš? Tears up, hezky, střílej, střílíme víc, střel, rychleji. No, budeme se podívat na bose. Doufám, že to nebude v té tajný. Pokud jo, tak nemusím k němu vůbec chodit. A zatím nevím. Můj peníze, jak táhni. Všichni jste stihli skovat, jo, tak to jste pěkně hnusný. A další pilulka, telepilulka. Děkuju. Mnohem lepší, jsem najednou blíž o kus. Ale k bossovi, to je na druhou stranu, nejsem chtěl původně. Dík. Jsi taky moc hodný. Hej, no tak, tyhle vždycky zalezou, tyhle, když cítí nebezpečí. Nebo kapesník. Hele, čubík. Ty doskvětáš tady atomovka a rozdržky. Hele, super. Hele, dva, čtyři. Co umíš? Range up, taky jedna z výborných pilulek, zrovna když máme Epic Fetuse po šestý asi. Yeah. To bude tajná asi. Balls of Steel. Máme už hodně srdíček. Když nemusí to být jako tajný zrovna. Nemusí. My jsme ještě neměli tohle. My jsme ještě neměli Heart. HP up od nich. A Tears up taky dobrý. My jsme od nich vlastně ještě neměli tenhle. Ne, tady to bude nějaký boss, protože to tajná mít nemůže. Tahle pilulka, ne. Tak je to případně nějaký boss. A je to... Je to dobrý boss, v uvozovkách, aha, jizlíku. V uvozovkách, dobrý boss. Ale tak to mi to vrátili krásně. Jste hodný, to si ani nezasloužíte, abyste byli na mě takhle hodný. Prosím. Pride jenom zas. Moon. To je nejdále, jak jsi mohl, tyjo, zrovna. Jsem čekal, že budeš blíž teda. No, pak si nesmím zapomenout kartičku. To mi ušetří spousty času, práce a možná i srdíček, ne možná, ale určitě. Takže se vracíme na nejvzdálenější, úplně, co jsem snad viděl. To je prostě, to je... To vypadá jako, mě měli, že ta osmička, taková trošku nakřivo. Když dáte takhle hlavu, tak jak ji mám já, tak je taková divná osmička. Ne, to prostě divný. Fajt. Dobrá, Emperor, a teď tu kartičku použijeme na to, abychom se dostali k bossovi. Ne, to bych neudělal. To byste mě musel mít za úplnýho blázna. Takže bych to měl správně udělat, ale to nebudu dělat, že jo. Zbytečná škoda kartičky. Tohle je jedna z těch nejlepších kartiček ve hře vůbec, takže... To určitě nebudu používat. Zase blížíme. Zase o kapku blíž. Vezmem to s kratkou, ne? Pokud si ji otevřu teda. Tak. Ještě ne, jo. Tady z půlky. Nahoru! Kočička! Co to umí?
Hermit, to je teleport někam. To si radši vezmu teleport, že vím kam. Hele. Tak, dobrý. Přečkáno, to si házej, to je mi jedno. Já chci itemy. Takže mě je toto v podstatě jakoby ukradný, já mu nastrkám už stejně všechny peníze. Hele. Proč ne? Vezmeme si to. A teďkon, co máme tady? Hele, zlatá. Hele, Balls of Steel. Oj, krtci. Rozmnožili se nám tu. Se vždycky jednou rozbouknuté, jo? Tak. Loki. Bom, bom. A čubák. To jo, teď jsem si ho hezky popohnal směr k sobě. Dobrý. Balls of Steel. Použijeme někde mimo, abych si náhodou k tomu nevzal kartičku Emperor, toho bych trošku litoval. It lives. To bude. Jenom to bude hold trvat, no. To není zase tak silný, ale je to hodně silný díky tomu, že to vybuchuje. Vylez. Máme tady Robo Baby, ta da da da. A víte, kam my jdeme, to je asi jasný, jdeme do katedrály. Ta tam. Tak vypadá to, že první, co budu dělat, tak je vždycky katedrála. Držete, no zatím se daří hodně moc, takže no. Nevím, jestli mi ta karta nebo ta knížka k něčemu pomůže. To opravdu jako netuším. Musím stát na místě, třeba mě netrefí. A nebo taky jo. A je to tu. Už mě ťofnul. A tak ono je to jedno, jo. Tady není žádný jakoby boj, nebo třeba cathedral boy, nebo něco takového, to tady není. To je jenom tak předchozí a ani v čestě to tak není. A je to. Máme tady Curved Horn, který jsme se odemkli a můžeme ho získat, jeden z mých oblíbených trinketů. Tak, jdeme si to odškrtnout, že máme katedrálu, pozor. A jdeme na to, křížek. Tak. No a všichni, že se vidíte, co tam Lance je. Stačí zabít ještě jednou Izáka a můžeme získat Polaroid. Nebo už teď můžeme, já si nejsem jistý. Jedno z toho, buď to bude příště, nebo ne. No, to je asi jedno, pak se můžeme dostat do česty. To je docela rychlý, vzhledem k tomu, že je to 20. díl, pokud se nepletu. Tak jako, no tam příštíme. 30 itemů. 69, teď se chtěl říct, že 39. Máme tady další dvě věci. Máme tady Curved Horn a máme tady Robo Baby. A itemů je 30. Já vždycky jenom prokliknu, abyste nevěřili, i když minule jsem na to zapomněl, to vůbec nevadí. Tak jo, takže já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuhletu epizodu, doufám, že se vám líbila a v příštím díle Judas bude za Satanem a nevím, co s ním provede, ale možná si budou povídat. To ne, oni ho prostě zabijou, takže se mějte, nebo oni ho zabijou, ne, já, nebo Judas zabije Satana, takže se mějte hezky, zdraví vás Fiblar a čau, čau.